Čus, dámy a pánové, já vás vítám u mého prvního videa na tomto kanále. Toto video se jmenuje Moje airsoft zbraně. Dneska se především budeme bavit o tamhle tomu. Vidíte to? Tamhle to. Přesně o tom. Dneska si to všecko ukážeme, řekneme si názvy, řekneme si joule, řekneme si všecko, co k tomu chcete vědět. Řeknu vám cenovku a možná vám tady ukážu i screeny, co to přesně je. Takže začneme hezky od začátku. Toto byla moje první airsoftka. Je to v podstatě ani nevím čeho replika, jo. Nevím jak se jmenovalo, tak já myslím, asi už to nenajdu, jo. Kupoval jsem to už před nějakou dobou. A byla to moje první airsoftka, která docela jako dobře docela střílela a byla i docela přesná, což jsem byl docela překvapený. Dokonce k ní mám i takovýto zásobník, který bohužel, jednou mi to spadlo, který bohužel tam už nesedí, jo. Prostě urval se tam asi nějaká součástka a už to tam nesedí. Vím, že asi to půjde spravit, ale nesedí tam. Jinak je to samozřejmě docela normální pistole, jo. Vypadá to trošku jako přerostlý Glock a trošku upravený. Ale poslouchejte si zvuk výstřelu. Ano, zní to pěkně hlasitě, je to docela dost hlasité. Jediné, co vím, že to má 0,7, mělo to 0,7 joulů. Docela dobré do začátku, ale manuální pistole, kámo, ne. Takže to byla zbraň číslo 1 a teďka tady máme zbraň číslo 2, což je překvapivě další pistole. Měla by to být Beretta M9, prostě úplně nejvíc basic pistole, co existuje. Je to skoro ve všech filmech. Pokud vás k tomu zajímá něco víc, tak můžete se podívat na Duklokovo video, kde zkoušel reálné zbraně. A byla tam právě i tahle zbraň. Sice ne airsoftová, ale toto je asi jedna z nejlevnějších plynových airsoftových pistolí, které mají docela slušnou sílu. Má to totiž 1 joule. Je to plynová pistole, to poznáte i díky tomu, že tady je taková díurka na plyn. Je to normálně pružinový a není s blowbackem, takže nevím, jak vám to ukázat, nevím. A i kdybych se snažil sebe víc, tak nenatáhnu to. Zvuk bez plynu to má zhruba takovýto. Jo, dochodem do té plynovky používám green gas. Ten se používá tak, pro ty, kdo neví, že do zásobníku ze spodu, nějaké zásobníky to má jinak, se dá plyn tím způsobem, že ho nejdřív zatřepeš a jak ho tam dáš. 1, 2, 3, třeba. Většinou se dává tak 8 až 10 sekund, ale pro ukázku stačí 3 sekundy. Takže můžete slyšet teďka, jak to zní s plynem. Chápete, jo? Chápete. Jinak plyn se vypouští tlačítkem. Tak. Takže to byla M9 Beretta. Myslím stál nějakých 7 kg. Jsem za ní dal. Docela dobrá cena na plynovou pistoli. A teď už se pomalu, ale jistě přesouváme na ty lepší zbraně. To se nevšímejte, to jsem se tam nalepil, protože jsem to stal od bráchy, ale toto je klasická AK-47 ve verzi Tactical Sportline. Kdo neví, co to znamená, tak je normální AKčko, si můžete i z Counter-Strikeu představit tak, že je prostě dřevěné a kovové. Toto je černé AKčko, Tactical Sportline, a má to ještě tady rail, já tomu říkám rail, říkejte, jestli má chcete. Má na tom i kolimátor, který se objedná z AliExpressu, kámo, protože z AliExpressu si objednat kolimátor je asi ta nejlepší věc, co můžeš, protože funguje úplně bezproblémově. Už ho mám půl roku, nebo 3/4 roku a funguje úplně v pohodě. Je to AEGčko, to znamená, že je to elektrická zbraň. Mám k tomu tady i akumulátor, jeho základní, to jsem dostal k té zbrani. Je trošku poškrábaná, protože
Byl jsem na jednom airsoftovém táboře, který zmiňovat nebudu, a oni mi to číslo oblepili a ta lepící paska nešla dolů, takže jsem to musel udělat nožem, právě proto je to v takovém stavu. Jinak tato samotná zbraň váží něco přes 2 kg, jo, náhodou je docela lehká. Míří se s ní úplně v pohodě a i bez kolimátorů. Toto AKčko jsem koupil na Airsoft Pro, což je asi tady v Česku nejznámější airsoftová prodejna zbraní. Stálo něco okolo 2790 korun, jo, když tak tady je to přesné, kdybych se spletl. Má to 1,8 joulů, mám ji už rok a vůbec se s ní nic nestalo. Ani se nezadrhla, ani s ní nebyly žádné problémy a hlavně, jelikož to má pažbu, která je normální, není to sklopitelná, tak moji kámoši si koupili právě AKčko s sklopitelnou pažbou a už se jim 2krát rozbilo. A taková pažba, která je ještě kovová, tak stojí třeba 1000. Fakt jako lepší si koupit AKčko, které má bytelnou pažbu. Baterka nebo akumulátor se tam dává z této strany, kdo neví jak, a má to právě tuto zbraň, tak se to takhle se to otevře a tady se ten akumulátor dá. Tak jakmile to tam dáte, na akumulátor, tak tady je přepínání módu. Takhle je to safe, takže vám nefunguje vám spoušť. Potom tady je full auto, kdo neví, co to je, tak je to to, že to stačí držet a ono to samo pálí. Takže já teďka si vyberu místo, kde se mi to nebude odrážet a poslouchejte. Jo, jako je to docela hlučné, ale nemá to nejrychlejší RPSka, rounds per second, to znamená, že to nestřílí až tak rychle, není to takový kulomet. A potom je tady semi, což střílí po jednom. Vidíte, že to nemá procesor, takže to musíš většinou dotáhnout až úplně dozadu. Což v některých případech je docela blbé, protože i když na to klikáš rychle, tak toto je nejrychlejší, co s ním vlastně můžeš udělat. Protože než se to rozběhne, tak to docela trvá. Ale i tak prostě je to úplně za tu cenovku, co chceš, jako za tu cenovku, what the fuck. Kdo by se ptal, tak kolimátor je asi nějaký takovýto. Na té kameře to, abych se přiznal, vůbec nejde vidět, jo, tak jak v realitě, ale vypadá zhruba takhle bez krytu. Krytu vypadá zhruba nějak takhle, jo, je to takové oranžové sklo tam má a je to prostě nejvíc asi basic akumulátor, který můžete sehnat na AliExpressu nebo na nějakém čínském obchodě, jo. Stálo to překvapivě docela dost na to, že to z AliExpressu, ale zase prostě funguje to skvěle. Stálo to nějakých 700 taky, jo, takže dohromady tato zbraň stojí 3500, což je furt za airsoftovou zbraň s takovýmto výkonem úplně super cena. Tak a teďka tady mám svoji lásku, kterou bych neprodal ani za všechno, co mám. Je to Vipo. Nemenuje se to Vipo, jmenuje se to L96. Je to v barvě olivové, což asi můžete vidět. Tuhle zbraň jsem objednával na Catusu, Catus SK, nebo Catus. Úplně perfektní zbraň. Jediné, co musím říct na této zbrani, tak ze začátku má hrozně těžké natahování, jo. Fakt jakože musíš mít na to silu. Když už ji mám nabitou, tak vám aspoň předvedu, jak zní. Je to docela takový prostě basic zvuk airsoftky. Jo, taky je to docela hlasité. Stála mě něco okolo, když vezmu jenom dotaz zbraň, tak ta stála necelé 4000 a k tomu ještě jsem musel dokupovat scope, který jsem taky objednával, myslím, na Catusu. Ten stál 2500, takže to je
něco málo přes 6000. Pokud byste chtěli vidět video, kde z těchto zbraní střílím, tak dejte do komentářů, anebo dejte 10 lajků. Airsoft hraju už něco málo přes rok a vy si řeknete, cože ty to hraješ rok a už máš výbavu za několik, možná desítek tisíc, já jsem to nepočítal, ale a máš za několik tisíc výbavu? Co? Ty jsi pěkně rozmazlený. Já vám řeknu jednu věc. Ty peníze, do které jsem do toho investoval, jsem si šetřil od malička, jo, babiček na narozeniny a tady tyto věci, tak za to jsem si to koupil, jo. Nic jsme koupili rodiče, jo. Všecko bylo z mojich peněz, jo. Takže... Mamánek ani za hovno, jo, je to jako moje. Takže toto bylo vše pro tady toto video o mém loadoutu. Samozřejmě není to hotový loadout, budu se ještě upgradeovat, ale pro začátek je to za mě úplně v pohodě. Takže pokud byste chtěli vidět nějaká další videa, nebo jaké s Airsoftem, tak určitě napište do komentářů a dejte like. A my se vidíme u dalšího videa, tak zatím čego.